Takže čau lidi, je to zastavit a jsem náhrada za Lukáše tady. A vítám vás u jedné velké zlaté cibule. Dělám si srandu, jsme na hrad lidský, pojďme dovnitř. Ahoj, asi jste si všimli, že je tu změna moderátora, nicméně o mě nepřijdete. A dneska si popovídáme o stanici metra Radlická. No a natáčel to junior, protože já nemůžu, tak junior se obětoval a šel to natočit. A teď něco málo z historie. Stanice metra byla otevřena 26. října 1988 na trase metra B mezi stanicemi Jinonice a Smíchovské nádraží. Nachází se ve čtvrti Radlice, údolí potoka. Uvažovalo se i o názvu Lidická. A pozornému posluchači už možná dochází, že to měla být jsi Moskevská, ale pak se rozhodlo, že by to mohla být ta Radlická. Je to podzemní hloubená stanice, založena v jámě, vysplířová, mělce pod povrchem 10,16 metru a krytá kotlinnými prefabrikovanými deskami. Je to nejméně vytížená stanice pražského metra. Délka nástupiště je 100 metrů, šířka je 10,16 metrů a hloubka je 11,5 metru pod terénem. Obložení zelené korexové sklo, typicky lahové zelené pro kuchu stanice metra. Jo, a jsou to ještě původní sodíkový osvětlení. A zajímavost, stanice metra byla i filmová lokace. Ojo! A jak už to bývá ve filmech, tady režisér Jan Sirák si vás trošičku dovedl pošálit. Stanice metra Radlická nebyla nikdy koncová, za ní ještě byla Švermova a Dukelská, Jinonice, Butovice. Když se podíváte pozorně za chviličku za záběr na stanici na obložení Radlická a když se podíváme detailně za koliu za dveřma, proběhne tam také název Radlická. Na začátku videa vás junior uvítal u sochy cibule. Ta socha se jmenuje Vztah přírody a techniky. Jejím architektem je Zdeněk Hošek a byla zde umístěna v roce 88. Vestibul stanice metra je sám o sobě uměleckým dílem. Mříž navrhl ze skleněných tvarovek Alexius Apple v roce 88 a je tu dodnes. Jedná se o umělecké dílo. Stanice byla budována od roku 84 do roku 88. Vzhledem k jejímu umístění stejně jako u celého úseku 3B, však stála mimo zájem většinové veřejnosti. Povrchové zábory byly malé a nenarušily místa s hustým provozem. Při budování Radlické ale přesto došlo k zničení velké části starých Radlic. Kromě metra zde vznikl i autobusový terminál a plavecký bazén. V říjnu 2008 je ke stanici metra vedena tramvajová trať Smíchov-Radlice a je obsluhovaná linkami 7 a 21, a v roce 2006 byl postaven komplex ČSOB. Ve stanici metra se ještě nachází původní sodíkové osvětlení. A to je o Radlicky všechno. Chci poděkovat svému štábu, juniorovi a mějte se krásně. Ahoj Luky a díky Davide. Zdravíte, zvětšinou nádory, přesvětšinou a další, a další.